Eagles dotáhli sérii s Draky ze ztráty 0-2 na zápasy až do rozhodujícího duelu. Ve čtvrtém semifinále se Pražané mohli znovu opřít o vynikající výkon Tomáše Duvka. Proti němu sice Draci skórovali po RBI hitu Eugenea Heldra ve třetí směně, jenže to bylo vše, co domácí startér v 8 směnách dovolil. Eagles posílení v line-upu i obraně o Marka Chlupa v zápětí srovnali a v následujících dvou inninzích odskočili do klíčového náskoku. 4 hity si připsal Martin Červenka, 3 dobré odpaly pak přidali zkušení Petr Zima s Janem Homolkou. Eagles zvítězili jasně 9-1 a vynutili si 5. duel série. Do něj oba manažeři nasadili své importy. Domácí Jaime předvedl mnohem lepší kontrolu nadhozu než v prvním víkendu a byl svému týmu po 8 směn velkou oporou. Naopak na Greedera Draci sedli hned od úvodu a i díky hostujícím errorům po 2 směnách odskočili do vedení 4-0. První hit proti Jaime mu zaznamenal až ve 4. inningu Martin Červenka, hned to ale byl odpal až daleko za homerunový plot. Domácí tlak na pálce se nepodařilo zastavit ani střídajícímu Albertu Pražákovi. Draci na 2 auty doběhli v 5. inningu pro další 3 body a směřovali k finálové účasti. Hosté si vynutili ještě jednu šanci na zvrat. V 6. směně naplnili všechny mety bez autu, jenže proti Červenkovi zahrála domácí obrana aut na domácí metě. Scotty Malhern pak následně odpálil do učebnicového dvojautu. Draci zvítězili v 5. semifinále 10-3 a potvrdili tak 100% bilanci domácích týmů v této sérii. Eagles naopak promarnili šanci stát se prvním extraligovým týmem od roku 2010, který v playoff dokázal otočit nepříznivý stav 0-2 na zápasy. Soupeřem Draků bude ve finále městský rival Hroši. Ti proti tempu využili hned první matchball k ukončení série. Pražané z plných met v první směně vytěžili jen jeden doběh po sebeobětovacím odpalu Filipa Smoly. Ke stejné výchozí situaci se v 5. inningu propracovali i Hroši. Právě na Smolův error domácí otočili skóre, které následně navýšili po Skýžově divokém nadhozu. Venezuelský catcher Kaber Petit poté jednobodovým homerunem přiblížil tempo na nejtěsnější rozdíl. Jenže v dohrávce 7. směny si domácí vybudovali rozhodující náskok. Na střídajícího Marka Minaříka se doublem se 2 staženými body prosadil Petr Čech a nastartoval nakonec 4-bodový Hroší inning. 8 domácích hráčů se v utkání předvedlo minimálně jedním hitem. Pro 7 bodů doběhlo 7 různých hráčů. Tempo se v poslední směně díky Jakeu Rabinovicovi ještě přiblížilo na 5-7, ale Hroši si už historickou premiérovou účast ve finále extraligy nenechali proklouznout. V Czech Series tak vyzvou svého brněnského rivala Draky.